Takže čaute, moje jméno je Planender a vás vítám pri tomto videu. A toto video bude z hry Hororový příběh. Jak som sa tak pozeral, malo to vysoký rating, skoro 5 hviezd dohromady. Mal to 4,8. Zde napíš, jak te mám oslovovať. Je to vlastne interaktívne. A napíšeme si naše meno. Výborne. No to som nedal dobre. Planender, výborne. A môžeme sa pustiť do hry. Dôležité informácie. Děkuji Planender za stažení příběhu, blablabla. Stavím tak, aby byl dohrán. Do prdele, čo som stlačil, nevadí. Ahoj Planender. Ocítáš se v roli 22-leté ženy. Prečo to musia byť stále vždy ženy? Ktorá bydlí v nejvyšším patře paneláku, kde bydlí s její kamarádkou Anetou. Obě sedíte v obýváku, povídáte si a popíjíte víno. Po pár hodinách začnete obě být unavené, tak se rozloučíte a každá jde do svého pokoje. Bolí tě hlava, tak si vezmeš prášky a čteš si knížku při světle, které jde do tvé noční lampičky. Pomalu usínáš, za nemalou chvíľku tě ale zbudí blikání tvé lampičky, které nemůžeš přehlédnout, vypneš ji, ale stále bliká. V tu chvíli slyšíš z pokoje Anety velkou ránu, která následuje zvláštními zvuky, nemáš nejmenší tušení, co se děje. Zůstaneš ve svém pokoji, nic se neděje, půjdeš se podívat, co to bylo. No ty kokos, takéto hry ja nenávidím strašne. A budeme odvážna žena. Lampička stále bliká a z vedľajšieho pokoja... No ten obrazok som si teraz iba kúkal. Pokoja sa ozve ďalších pár rán. Viem to prekladať do slovenčiny. Otváraš teda dvere od svojho pokoja a bežíš do obývačky. Snažíš sa premýšľať nad tým, čo sa to sakra deje, ale nemôžeš prehliadnúť, že svetla v obývačke svetlá v obývačke tiež blikajú. Vydávaš sa k pokoji Anety, vydáš sa k izbe Anety, chytíš vlastne tú kliku, no. A když se chystáš s ní potočiť, tak slyšíš, jak tvoje kamarádka vykřikne a najednou nastává obrovské ticho. Jak som povedal, my sme odvážna žena, otržeš dveře. Máš odvahu, pod dveřmi vidíš, jak světlo problikává z pokoje ven, rozhodneš se otevřít dveře, pomalu je otevíráš a na zemi začínáš vidět poházené, zničené věci. V hlavě ti běží myšlenka, jestli tady není zlodej, ale nikoho nevidíš. Tak dvere potvoríš a trochu viac a chceš sa pozrieť za roh a v tú chvíľu ale tvoje oči zbadajú v rohu miestnosti niečo obrovské. Ako nejakú postavu. Ineď urobíš krok dozadu, nevieš, čo to bolo. Dostaneš obrovský strach a chceš utiec z bytu. Cez obývak bežíš k dverám na chodbu, jsou zamčené a není tady klíč. Vedle na věšáku jsou klíče, bereš je, přes blikající světla se nemůžeš trefit do klíčové dírky, otočíš se a vidíš, že z Anety pokoje vychází něco obrovského, vidíš pouze siluetu, ale je to obrovské, zhrbené ruce tomu dosahují až na zem a vidíš, že na jejich koncích jsou jakési 3 velké bodláky, ale čeho se lekneš nejvíce je to, že to nemá obličej, aj to je pekné. Naštěstí se ti podaří trefit klíč do zámku a otevříš dveře, snažíš se na to křičet, ale vůbec to na tebe nereaguje a běží to za tebou
stihneš vyběhnout na chodbu a začneš bouchat na dveře sousedů, necháš tam sousedy a běžíš dál. Ježišmaria, tak toto. Ježišmaria, tak toto ne. Ja chcem byť dobrý, ale za to ja sa nechcem nechať zabiť príšerou. Podľa mňa to napadlo už aj ostatných susedov a teraz to ide po nás. Neviem čo mám urobiť. V takýchto situáciách som strašne vystresovaný, ale mám dosť času, takže je to v pohode. Dúfam, že je to hororovka na jeden diel, lebo neviem prečo, z takýchto vecí sa väčšinou nebojím, ale strašne mi leze mraz po chrbte, neviem prečo. Začneš bouchať na dveře sousedů. No, ja som dobrý. Vidíš pred sebou dlouhou chodbu, ktorá končí schodištěm, to som si vybral, schodištěm a veľkým okem, kvôli blikajícím světlům se vždy na krátkou chvíli ocitneš v naprosté tmě. Začneš křičet a bouchat na dveře sousedů, abys je na to upozornila. Pomaluje to tě, ale chceš je upozornit na nebezpečí, otočíš se za sebe a vidíš, jak to za tebou běží. Běží to po štířech a dohání tě to. Aha, tak. V tu chvíli jeden zo sousedů otvírá dveře a ta věc se zastaví, díváš se před sebe, ale když se znova podíváš za sebe, v koutku oka vidíš, jak ho to ta věc nabodne a zvedne nad sebe. V naprosté panice běžíš dál, máš slzy v očích, ale tohle tě nemůže zastavit, chceš žít. Chceš žít. Po pár sekundách se otočíš a zase je to za tebou, blíží se to, už si tomu skoro na dosah, před tebou jsou pouze dvě možné cesty úniku. Poběžíš po schodišti dolů, zakryješ si obličej a vyskočíš z okna. Já vyskočím z okna, lebo som sebevrah. Rozběhneš se a vyskakuješ z nejvyššího patra v paneláku. Pod tebou je strom, který by tě mohl zachránit, bohužel, ale to letíš z moc velké výšky a dopadáš na něj velmi tvrdě. Cítíš, jak se ti po dopadu pomáli kto si v těle, ještě si při vědomí, polámali kosti v těle, ještě si při vědomí, ale cítíš, že z toho se již nedostaneš. Z posledních síl se díváš do okna a čekáš, že tě ta příšera oddělá, ale najednou si všímáš, že světlo v patře svítí a ta věc nikde není, dostáváš alespoň nějakou naději, ale najednou upadáš do bezvědomí a... No dobre, to mi nevyšlo. Tak ešte raz. Veľká, jasné. Nejsem... A na to je již pozdě. Nejsem připraven. Na to je již pozdě. Toto sme videli, tak zostaneme v pokoji. Skúsim ešte raz zostať v pokoji. Toto sme nevideli už. Zo strachu sa rozhodneš schovať do své skříně, přes malou dílku vidíš, že světlo stále bliká, ale neslyšíš nic, pouze svůj vlastní tlukot srdce. To se ale bohužel během pár sekund změní, protože slyšíš, jak se někdo blíží k tvému pokoji, ale není to normální chůze. Nikdy nikoho neslyšíš, když jde k tvému pokoji, ale tato chůze se nedá přeslechnout, musí to být něco velkého, těžkého. Není slyšet nic jiného než vrz podlahy. Musíš rychle myslet, nechceš skončit jako kamarádka, dochází ti čas. No už z okna nebudeme vyskakovat. Čo, slyšíš, jak se to k tebe blíží, dochází? Že tohle je něco obrovského, světlo stále bliká a ty nevíš, co máš dělat, snažíš se být potichu, ale jako by tě to cítilo, stále se to k tobě blíží, snažíš se nahmatat cokoliv kolem sebe, najdeš drevenou tyč, chytneš ji a pevně ji držíš v rukou, cítíš, jak je to před tvojí skříní, nevydáváš ani hlásku, doufáš, že to odejde, že tě to neslyší, podíváš se dírkou, jestli to stále je za dveřmi, ale nic nevidíš, v tu chvíli ale něco probodne dveře, podíváš se na své břicho a vidíš, že ruka té věci, která má na sobě 3 velké bodláky, je v tobě zabodnutá. Vidíš, jak z tebe teče krv, padáš k zemi, kričíš bolestí, prosíš, ať tě to nechá být, z posledních síl
Z posledních síl se plážíš k oknu a v tu chvíli vidíš, jak se to napřahuje a... Už to třetíkrát robím, no tak. Ano, to, co jsme viděli. Zůstaneš ve svém pokoji, nic se neděje, máš strach, pokusíš se vyskočit z okna, co zkusíme. No tak, však to se nedá vyhrať. V naprostém strachu vyběhneš ze skýně a běžíš k oknu. Bezmyšlenkovitě otvíráš okno a chytneš se parapetu, abys nepadla z takové výšky. Chceš zkusit se držet alespoň nějakou dobu, než to odejde, ale během pár sekund slyšíš, jak se to k tobě blíží, jak je to víš u okna. Vidíš, jak se to po tobě natahuje a tak se pustíš, bohužel dopadáš na plot. Ještě v posledních sekundách se díváš nahoru do okna a nevidíš nic jiného, než světlo přestala blikat. No tak. Tak teraz ještě raz. A zkusíme to, jsem připravený. Půjdeš se podívat, co to bylo, ano. Otevřeme dveře. Utečeš z bytu. Nechám tam sousedy. To jsme viděli. Poběžíš po schodišti dolů. Běžíš rychle jako o život, vydáváš se dolů po schodišti, je to těsně za tebou, ale uklouzlo to, otáčíš se za sebe a vidíš, jak se to zvedá, ale získala si pár sekund. Snažíš se dostat náskok tím, že zeskočíš o pár schodů níže, ale špatně si doskočila a lehce si poranila nohu. Ale i přes bolest se nezastavuješ, světla blikají i v dalším patře, snažíš se volat o pomoc, ale nikoho okolo nevidíš. Patro, do kterého jsi doběhla, vypadá skoro stejně jako to tvé. Jakou cestu se vydáš po schodech do dalšího patra? No ne, jdem ďalej. Čo je? Já už jsme byli na nižšom poschodí, no. Rozhodneš se, že poběžíš stále dolů, ale šíleně tě bolí noha. Jsi pomalá, otáčíš se a ta věc je již přímo za tebou. Vidíš, jak se to napřahuje, snažíš se tomu uhnout, ale nestihla jsi to. Najednou cítíš neskutečnou bolest, podíváš se na své břicho, jediné, co vidíš, je spousta krve a bodláky té věci. Snažíš se s tím ještě bojovat, ale již tě to má a ty s tím nemůžeš nic udělat. Víš, že tvůj konec se blíží. No, nevadí. Dáme ještě jeden pokus. To, co jsme už viděli. Půjdeš se podívat, jasné. Otevřeš dveře, utečeš z bytu. Nechám tam sousedy. Poběžím po schodišti dolů. A vyskočím z okna. Výborně, rozbehneš se a vyskočíš z okna. Padáš pouze pár metrů a dopadáš do koruny stromu. Jsi poškrabaná a bolí tě noha, ale nic zlomeného, jsi naprosto vyčerpaná a bojíš se, že již seskočit ze stromu, podíváš se nad sebe a jen čekáš, až tě to dostane, nemůžeš se již na nic jiného než hlasité vzdychání a pláč, už jen čekáš na svoji smrt, podíváš se kolem sebe a všechna světla na ulici svítí naprosto v pořádku, potom už jen slyšíš, jak na tebe kričí lidé ze zdola, jestli jsi v pořádku, nejsi schopná ani odpovědět, jen čekáš, až tě ta věc dostane, ale to se nestane, utěkla si tomu. Lidé přivolávají hasiče, kteří tě sundají dolů, na místo přijedou policajti, pýtají se tě, co se stalo. No, mohli by mě dát do Vláznice, takže dám toto. Kamarádku, která nabudla na své bodláky a soustředila a proto si vyskočila z okna a čekala si jen na to, než tě to zabije. Policisté ti logicky neuvěří, ale jedou se podívat po sousedovi a kamarádce, ale po nich ani stopy, ani žádná krev. Chvilku se to vyšetřuje, ale nenajde se nic, co by tvůj příběh potvrzovalo. Dají ti dýchnout a zjistí, že jsi pod vlivem alkoholu a prášku. No, nevadí. Tak, nepodarilo se nám to, ale keď sa vám
toto páčilo, tak lajkujte, odoberajte a majte sa fajn. Čaute.